Milí přátelé, dobrý večer. Srdečně vás všechny vítám na dnešním vánočním koncertu Anety a Daniely. Vzpomínám si, že dříve bylo na plakátech k tomuto koncertu vždycky uvedeno, o kolikátý vánoční koncert se již jedná, ale když to bylo, myslím, kolem 10. koncertu, tak se od toho upustilo. Každopádně je to náš tradiční vánoční koncert, který se tady koná každoročně v tomto předvánočním, již skoro vánočním čase, tady v evangelickém kostele v Husankách. A máme já z toho mám velkou radost, že je to taková dobrá tradice a jsem za to vděčný a děkuji Anetě, Daniele i všem, kteří se samozřejmě podílejí na přípravě dnešního koncertu a taky vám všem, kteří jste přišli. Zas je tu čas, kdy budeme spolu žít se slunce dolů. Trať je dlouhý, krátký, někdo chce kryt, někdo staví si voláky. Nikdo nezaváhá, nikdo nespadne, nezvyte den, kdy je to snadné. Nikdo neprohraje ani nezvítězí, nezvyte den, kdy na tom nezáleží.
Jesús,
Pán